povídat, my počkáme. Já si myslím, že ten chlapec nemá rozum. Možná, že byste mu to měli nějak vysvětlit. A jak bysme mu to měli vysvětlit? Myslíš? No, dejte mu první varování. No. To je ale opravdu jak z hororu. Prosím tě, tohle. Nemůže být větší štěstí, než si splnit své sny. A dneska už v tom svém věku můžu říct, ano, splnil se mě ten nejkrásnější sen, jaký jsem měl. Chtěl jsem mít úspěch, chtěl jsem vidět ty výrazy v očích, jak jsou s tím koncertem spokojen, jak je to povzneslo někam. No a to se splnilo. Teď v srdci chovám jen Lady Carnevo. Profesor Karenin říkal, tím, že seš tenor, dostáváš role milovníka. Seš romantik, vyznáváš lásku a ty nemůžeš na ní spustit lavrovský hlas a tu správnou techniku, protože ona se poliká, uteče ti. Ty musíš zpívat tak něžně, že jí to musí pomalu hladit a dostávat jí to do nálady. A jenom tak získáš ženské publikum. Teď ukážu ti cestu rájem, pojď a přestaň se mi smát. Ale nehrajte to s kapelou, to je škoda. To je, tu ty všichni hrajou a teď teprve do toho zahrajte to, takový to blůzový, jako vy dopovídám. Měli byste na Taťánu pustit štych ze spoda, aby to vypadalo tak jako hororově. Jakože ještě prostě strašíte, jako jo. V tom filmu to hraje právě na malou harmoničku a to právě v tom je ten nervák, jo, to... Už tam spíl smrťák a já jsem stokrát stál a půjde, co zpívám, tak budu vstávat dál. Pojďme se někam pohnout, prosím. Dobrý večer, Ostrava! Dobrý večer, dámy a pánové, drazí přátelé! První láska se dnes dává, jo, časy páni, ty se mění. Tohle to je turné, které bilancuje skoro
půl stoletou dráhu zpěváka. Tenkrát to byl úplně jiný pocit. Smělý, drzý skok do tmy. Nebylo co ztrácet žádnou pozici. Dneska je to jiný pocit odpovědnosti, ale zároveň potom, když se to povede, tak je to až neuvěřitelné po tolika letech. Charlotte má narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, hodně zdraví, hlavně to zdraví. Pojď. Tak Charlotko, ty to spoukneš. Pojď. Tak. Pořádně. A spoukne. Krásný, a ještě... Podívej. Jo, ještě... Jo, on tam bude připevněn. Jo. Jsme mu dali. Text, čověč. Vzali jste mě zase ten text, na to zavřu teď. Vy to tam nemám. Mým takovým životním mezníkem na cestě zpěváka byl večer, kdy do kavárny Vltava si mě přišli poslechnout Jiří Suchý s Jiřím Šlitrem. To je ten den talen na Aařím, kdy jsem totiž představem byl Heleně. Líbilo se jim, jak zpívám, hned mě pozvali ke stolu, řekli, vy zpíváte takové to naléhavé vzlikání a to se nám hrozně líbí, jako v té písni A only you can make this world seem right. My vám, pane Gott, napíšeme píseň na míru v podobném stylu, tak se také stalo, a přinesla mě prvního zlatého slavíka. A ten se stal základem docela úspěšného chovu slavíků. Oči má sněhem zaváté. S bratry Štajdlovými jsme odešli ze semaforu s velkým poděkováním za nádherný start, ale protože jsme měli v hlavě spoustu vlastních nápadů a chuti něco udělat sami a být volnější, založili jsme spolu vlastní divadlo. Já věřím na to, že lidi se přitahují, jo? Že lidi cítí, že jsou předurčeni s tím druhým spolupracovat. Já jsem to teda alespoň cítil. Požehnej, Bože můj, tu nalezenou píseň mou, jen na kolenou tady před tebou, a to ti chci říct, a jinak nic. Mně se líbila ta jeho inteligence, se nebál, že by ho někdo zastínil, protože si vybíral muzikanty, kteří podávali takový solový výkony na tom jevišti, že mnohdy měli větší úspěch než Karel, že ať už to byl Rudla Rockl nebo Felix Slováček. Zahraj, Felixi, zahraj. Čas slyším z toho, ale ze sálu, ne? Z toho dne. Dneska jsem si ho vážil jako úžasného člověka, interpreta, který mě v podstatě
vytáhl jako muzikanta, protože kdybych tomu nebylo, tak jsem nezačal s tím, co jsem začal, a vůbec bych ani, možná ani nehrál na soprán saxofon. Mě ta práce v tom orchestru nepředstavitelně bavila a v podstatě jsme chtěli denně hrát, že? A v té době se skutečně dělala bezvadná muzika. A hlavně už tenkrát se mi líbilo, že je plná lucerna, že to prostě má nějaký dopad vůbec ta práce. On nejenom poctivě pracoval, cvičoval, studoval, scháněl nový repertoár, ale i po každém koncertu, té poslední babičce, podepisoval fotografii. A ona mu říkala, a pamatujete si mě, loni jsem seděla v šestý řadě, a Karel říkala, ano, no jistě. Polovina těch 60. let, ta byla úžasně uvolňující, to celosvětové hnutí těch hippie, to přešlo i sem, prostě tady najednou to začalo být daleko volnější. Máme zelenou, prostě můžeme točit americkou muziku, britskou, co chceme. Cítili jsme naději, že bude prostě líp, protože to prostě bylo ve vzduchu. Nemám stání, ve vzduchu už cítím jarní vláhu, jarní tání. A tak vstávám, neboť nemám stání, neboť dneska zasvítání. Jaro přišlo k nám, jen máj, má píseň mojí lásku háj, však srpek na nebí kraj. Měsíc jen budu tvůj, jen máj. A najednou přišlo tohle a nám bylo jasný, že tak hned se to nespraví. V těchto třech nedělích jsem projel 4 země v Evropě a všude se k nám lidi tak hlásili, zastavovali naše auto, když viděli české číslo, oslovovali nás v restauracích, projevy přízně, ano, stisky ano. Rukou, gratulujeme vám za morální vítězství vašeho lidu doma. Jako dřív já jsem měl pocit, že reprezentuju Československo a dneska mám pocit, že Československo reprezentuje mě ještě, než já někam přijdu. Ano. My jsme v tom 69. ještě si mohli lecos dovolit, než skutečně jakoby spadla klec. My jsme v té době prostě najednou začali cítit, že nás nechtějí do televize, že nás nehrajou v rádiu, prostě a všude, kam jsme přišli a ptali se proč, tak nikdo nám nic neřekl. Řekli, no ono se to teď zrovna dramaturgicky nehodí a tak dále. No a my jsme měli v té době zrovna nasmluvovaný turné v tom Německu. Hopa, vy jste mi teďka Danke. A tak jsem uvažoval, když tady v Německu mě tleskali sportovní haly, chtěli mě pořadatelé, firma natáčela desku za deskou, jestli teda nezůstat tady. Já jsem věděl, že bych zanechal za sebou nejenom rodiče, nejenom příbuzné, že bych zanechal
publikum naše, fanoušky, kteří skutečně, kdyby mě neudělali ty lidi u nás, tak bych se nedostal na ty pekna, na ty pódia, na kterých mě slyšeli potom ty producenti v zahraničí, z kterých mě angažovali. Věděl jsem, že dříve nebo později se vrátím, protože nás vyzval nejvyšší tehdy první tajemník Gustav Husák, nechal vzkázat přes obchodní misi, že nám zaručuje, že se nám nic nestane, ale že se takhle nedá vyjednávat přes hranice. Pravda, že jsme teda opravdu se staženýma zadkama i žaludkama do té Prahy odjeli a neodvezli nás ani do Ruzině, ani na Barťák, ale no, na UKSČ, kde se na nás přišel podívat ten Husák. Gustav Husák jenom pootevřel dveře. Oni se nás natočili jenom, že jsme v Praze pro televizní diváky a druhý den jsme odjeli zase na to turné do Německa. Ten dávnej čas, ten vzal si Jasprý sám. A pak přišel strýc, nevěděl už kam. Ten dávnej čas, ten vzal si děs a já se ptal, proč nezůstal, jen chvíli dál, pouze chvíli dál. Hej, páni končele, vyslyšte nevinný přání. Hej, páni končele, já bych chtěl na zemi rád. Já jsem věděla, že mě asi jako odstrašující příklad ten režim odstavil a kdokoliv by býval byl zazlobil sebe méně, tak to nutně následoval mě. Nyní promluví Karel Gott. Já si pamatuju, že byli všichni zděšený z té konference na odsouzení Charty. Já jsem říkal, no co děláte, teď ty lidi tam byli nahnaný, nikdo tu Chartu nečet, takže neměla jsem dojem, že by to bylo namířený proti nám, co jsme tu Chartu podepsali, ale věděla jsem, že je to prostě takový režimem secvičený divadílko, který kdo by ho nepodstoupil, tak ho měl zlé a vymalováno. Byli jsme vyzváni, aby jsme šli do divadla hudby, takže od nás se chce, aby jsme tak něco řekli o tom, jak, jestli máme ty možnosti u nás nebo ne. Já, když jsme tam přišli dozadu do zákulisí, tak tam byla taková velká kniha. Jenom řekli, hele, to je, tady jenom se podepíš a to je taková prezenčka, jako že jsi tady byl. A to je celá anticharta. Já bych řekl prostě, že to je zcela absurdní o tom mluvit prostě. Protože ta doba byla taková a když si chtěl pracovat, tak jsi tam šel prostě. Protože si věděl, že když tam nepůjdeš, tak nebudeš pracovat a máš jenom jednu alternativu. To jít k lopatě alebo emigrovat. Tak se tam šlo. Pak jsem se dozvěděla, že Karel velice často zaváděl na mě řeč v době teda nejtvrdší normalizace, že se vždycky zeptal prostě patřičně, všetečně, a proč ta Marta teda nespívá. A proto hej, páni končele, já bych rád měl ráj, na věky ráj. To štěstí, že ten Karel tak obrovsky vylít mezinárodně,
že asi ani nebyl zájem prostě nás nějakým způsobem do něčeho tlačit nebo prezekovat, protože by to bylo asi nevýhodné. Jsme působili spíš jako takový příklad toho, jak naopak prostě můžeme cestovat bez problémů a jak nám nikdo nedělá potíže. Ne, to je moje rodina. Do rodiny teď chce každý. V T-Mobile rodině totiž máte zdarma vzájemné volání a nově i SMS a MMS. T-Mobile. Pro společné zážitky. Občas změním barvu svých vlasů, ale nikdy svůj ochranný šampon. LCF Color Weave od L'Oréal. S technologií pro ochranu barvy s dvojitým účinkem. Za prvé, Nutrifilter UV vyživuje vlasy. Za druhé, zvýrazňuje lesk barvy až o 85%. Barva nevybledne po celé týdny. LCF Color Weave od L'Oréal. Protože vy za to stojíte. Milka. Tak jemná a plná toho nejlepšího z Alp. Zkrátka tak dobrá, že máte pocit, jako byste tam byli. Milka. Jeden kousek a jste tam. Díváte se na symbol čistoty, jasu a fantastického lesku, který je koncentrován v nové červené složce Powerball Kalgonitu Quantum. Je to pouze mytí nádobí, ale zasloužíte si dokonalý výsledek pokaždé. Kalgonit Quantum je hodnocen jako nejkvalitnější a nejúčinnější produkt. Kalgonit. Diamantový standard. A nyní pořídíte vybrané produkty Kalgonit 1 plus 1 gratis. Získejte si přízeň nejlepšího řidiče ve své rodině. A můžete dostat stejně vysoký bonus, jako má on. Česká pojišťovna. Chráníme vaše sny. Nový Silan Aromatherapy Feel Fashion. Jeho dlouhotrvající módní vůně s výtažky z perel a esenciálními oleji vás inspiruje k tomu, abyste zcela odhalila své pravé já. Probuďte své smysly s novým Silanem Aromatherapy Feel Fashion. Ochutnejte jarní edici Milka a Mavel. Hruška s mandlemi, višeň nebo pomeranč. Barvené vlasy mohou vypadat monotónně a uměle, nebo výrazně a přirozeně. Revoluce v barvách od Schwarzkopf. Natural and Easy. První barva, která barví v různých tónech. Jen tak docílíte výrazné a přirozené barvy. Pryč s barevnou helmou. Pro barvu vlasů tak živoucí, jako jste vy. Natural and Easy. Od Schwarzkopf. 111 let. Profesionální péče o vaše vlasy. A nyní novinka. Natural and Easy Radiant Blond. S výtažkem z Kivy pro zářivou blond. Poslouchej, co říká voda. Udělej první krok a cesta tě zavede na místa, která si dosud nepoznal. Bonakva. Možná ti ulehčí cestu. Pohled, který je 12x výraznější? Nová řasenka Extra Volum Collagen od L'Oréal. Složení s hydrakolagenem vytváří objem uvnitř každé řasy. Navíc 2x větší kartáček rychle vytvoří objem. Až 12x výraznější, bez slepení. Nová řasenka Extra Volum Collagen od L'Oréal. A všichni na vás mohou oči nechat, protože vy za to stojíte. Co jsem dlužen? Chci říct, že tvůj táta chce, abys pro něj pracovala v Los Angeles. My s Mikem jedeme s tebou.
Má hezký zadek. Ať už ho krokodýlí boty zavedou kamkoliv, on je stále ve střehu. Promiňte, že ty ses narodil v jeskyni? Jo, jak jsi to poznal? No, myslím, že zlovením krokodýlu je konec. Krokodýl Dundee v Los Angeles. Ne, kecám. Zítra večer na Nově. Může vypadat jako neškodná pyha, ale může zabíjet. Melanomy aneb nebezpečné změny na kůži. Silvio Berlusconi, záletný premiér. Italské manželství vystřídá rozvod po italsku. Střepiny zítra na Nově. Dámy a pánové, Richard Tesaří. Pozor! Čelem vzad! Ohren! Od zpěvu jen krůček k vínu. Klára Gecová. Je to o degustování vína a vlastně i o snoubení jídla s vínem. Ale co u toho říkáte? Já u toho mlaskám. Pojďme se ještě pořád bavit o tom víně. Mr. GS. Zítra večer na Nově. Kožen se topí. Jaký Ital? Ital? Ne, to je Francouz. Ital, podívej na ty černý vlasy. Jsi neslyšel to výrazný R, to je Francouz. Ale prosím tě, kdybys políkala andělíčky, taky bys měla výrazný R. Co by tady dělal Francouz? No to samý, co mi je tady na domovení. Chceš se hádat? Ne, ty se chceš hádat. Film podle knihy Michala Vývega. Účastníci zájezdu. Příští sobotu na Nově. Ich hab hier was mitgebracht. Ein liebes Lied und sehr viel Zeit für eine lange Nacht. Jsou všechno oběti berlínské zdi. Všechno mladí lidé samozřejmě, kteří chtěli buď to za svobodou, nebo za svými blízkými. Vždycky mě napadá, jaký neuvěřitelný štěstí jsem měl já, že jsem mohl ty obě části Německa neustále navštěvovat, přejíždět tu hranici, tu nejostřejší hranici mezi těmi rozdělenými světy. A vždycky jsem spojil kousek té kultury s tou, tak jsem byl jistým takovým jako poslem, který přinesl vzkaz. Einem unbekannten Land, vor gar nicht allzu lange Zeit, eine Biene sehr bekannt, und er schlag alles weit und breit. Und diese Biene rief meinen Sibaya, kleine, frecke, schlaue Biene Maya. Šarlotko! Já bych teď. Nahoru, pojď nahoru. Hop! Poličnice včel Maja. Šarlotko, a já mám taky jiný hezký písničky. Třeba For the first time ever I saw your face. Pozdrav. Kiki, kiki. Tak budeme si zase číst, jo? Knížku v postí. Ne. Ne, dneska ne. Tak dobrý, tak táta jde, tak pá, ahoj. Ježiš. Před 10 lety jsem si to neuměl představit, že by tady byly dvě děti, že bych se staral o ně.
Dřív jsem se vždycky těšil, jak vyjedu někam. Teď je to radost, že i když se vracím, tak mám proč. Samozřejmě, že Karel za to, co dělá, platil celý život daň. Tomu svému povolání se věnoval naprosto celé, na 120%. Takže byly určitý stránky, které zase mu asi byly odepřeny, jako je třeba takovýto rodinný zázemí. Občas jsme jezdili z koncertu v noci ve 2, ve 3 ráno, vezu Karla domů a zve mě pojď ještě dál na kafe nebo nějakou muziku. A tak prostě viděl jsem, že se mu nechce ani jít domů, protože ho tam nic nečeká. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, I want to be in that number. When the saints go marching in. Bravo! Máš ráda potlesk? Saints go marching in. I win the saints go marching in. Yes, I want to be in that number. I win the saints go marching. Tak tohle bylo pouze. Jo? Tohle bylo pouze. Dobře, vy jste tohle bylo pouze. Ano. Jo? Stačí to? Jo. To je zbytečný tady to, ten kousek mezi. Tak ještě více tam chceš mít? Víš ke mně, no. No jo. Nacvakaný, na mě úplně. Ano, víc k sobě. Dobrý večer, vítáme vás v Torontě. Zdravíme vás. Vítáme vás. Dobrý večer, vítáme vás tady. Vítáme vás v Torontě. Když jsem vlastně byl poprvé na americkém kontinentě před 40 lety, bylo toto angažmá v Las Vegas, tak v tomto obrovském novém světě poprvé jsem dostal šanci zpívat a byla mi dána taková nabídka zůstat, vůbec se nevracet k nám a riskovat to, že to může být tady v tom obrovském světě, kde se ale taky můžu ztratit, naprosto zapomenut, neúspěšný člověk, který potom těžko se bude vracet domů. A to je dilema mnoha lidí, kteří šli na toto riziko. Já je obdivuju. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me sing what spring is like on Jupiter and Mars. We sing Jupiter songs. Yeah. It's very lovely, always. How do you know me? How long? Yeah. How many years? How do you know me? From I am from Russia. From Russia? Maxi. Yeah, they are from Jersey. Dankeschön. Ja, bitte. Dankeschön. Ja, vielen Dank. Já vím, že v Las Vegas si nás prohlíželi jako nějaké opičky z východu. Já jsem byl mrzutej z toho, že mě uváděli přímo zpoza železné opony. Přichází největší kontinent. Jsem řekl tak za prvé, prosím vás.
to spoza železné, musí se to zdůrazňovat. Nech to na nás. Ty seš první komunista v Las Vegas, který je na scéně. Říká, ale já nejsem, já nem... Nech to na nás, to je atrakce. A já nejsem ale největší zpěvák kontinentu evropské. Nech to na nás, tady je všechno greatest. Tady jsou všichni největší. To je prostě jeden velký cirkus, rozumíš? Musíš být atrakcí. Zemčeno, tím to končí má, a to mě nebaví, nebaví. Hrajte ještě na posled. Dcera, ta vás miluje zrovna tak jako já. What a bomb! Ano, největší maskara, ale bomb! Hlas vám jde furt dobře, až to pohromejte, dostě se. Děkuji. OK. Zdravíte. Nazdar, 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 nazdar. Dobrý večer, pane Gote. Dobrý večer. Po 40 rokách vás konečně zase vidím. Že som váš životný fanúšek a že ľutujem, že to trvalo 40 rokov, keď ste sem prišli. Toto je moja dcera a chcem vám povedať, že keď sme emigrovali a odchádzali sme z republiky, jediné, čo ona zobrala pod pažu, vaše platne. Som mala 17 rokov. My heart with song, and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Mě bylo 34 let, kdy maminka mě pořád říkala, heleď, seš už dospělý chlap, já bych se ráda dožila, kdybych měla nějaký vnoučata. Kdy myslíš a myslíš si, že vůbec? A náhle jsem se dozvěděl, že jsem otcem, že se narodila dcera Dominika. A protože to bylo takové zvláštní v té době, maminka byla velmi konzervativní, tak jsem jí to vlastně ani neřekl. Já jsem jí neřekl, že už má vnučku. Mně to připadalo takové divné jí to oznámit, no a to ses nevoženil, to jí máš jako teda nemanželskou, tak možná, že by moje maminka to chápala spíš jako zprávu negativní. Úplně první dětská vzpomínka není z našeho osobního setkání, ale já si pamatuju, když jsme ještě v našem prvním bytě s mámou seděli u televize a jsem říkala, mami, podívej, kdo je tenhle úžasný zpěvák. A říká, no, teď to je přece tvůj táta. A říkám, ne.
Prostě jsem tomu nemohla uvěřit, že opravdu, opravdu je to ten umělec, ten zpěvák, ta hvězda. Pro mě on byl ani ne tolik táta, jako takový ten dětský hrdina. No tak... Mika sinun nimion. Mika sinun nimion. Jak se jmenuješ? Mika? Mika Karel. Mika. Minun nimion Karel. Já jsem už hodně let plánovala, že bych se ráda přestěhovala jinam a žila si svůj život inkognito. Nikdo mě nebude soudit nebo srovnávat nebo s předsudkama se vlastně stavět ke mně. A pro rodiče to byl šok, když jsem se sem odstěhovala. Táta to nedal až tak úplně najevo, ale myslím, že mu trvalo skoro 2 roky se smířit s faktem, že jsem takhle daleko. Očima sněm zaváte, v duši má chladný stín, až se mě jednou zeptáte, co z toho mám, že jsem žil sám, odpovím rád, co z toho mám, že jsem žil sám. Jak znám, už skoro 50 let zpívám. To zpívání je jasně namířené pro publiku. Tady jsem opuštěný, sám. Nikdo nečeká ode mě nic. Dělám jakýsi projev, možná naivní, můžeme říct, jak Šarlotka poslouchá u bříška maminky, jo, jestli její sestřička už brzy přijde na svět a těší se na ní. A tohle si vychutnám nakonec, jak se v tom oku udělá to světýlko. Člověk se nemůže vyhnout přemýšlení, budu na to stačit, jsem připraven mít sílu vůbec do života ještě dalšího potomka. Ale zároveň je to výzva taková, která bude vyrovnávat to, co dlužím těm dcerám první a té druhé, tak dát těm, se kterými teď budu bydlet, žít společně od rána do večera a budu mít na ně možná víc času. A právě o to jde, jestli bude dost času. Je, promiňte, no. Já mám nočník. Tady není. Řekla si o nočník. Tak to se nedá. Tady tak, jo, tady je. Nedá se říct, že by v našem domě byla nuda. Včera jsem si přivezl domů s mojí ženou malou dcerušku Nelly z porodnice a dneska vdávám svoji dceru Lucku.
Well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting queer as a I'm in love. I'm all shook up, Když se narodila Dominika, když se narodila Lucie, tak jsem si v té době neuměl představit spojit prostě rozježděný život, kočovný, dá se říct, kočovný život a doma by čekala žena s dětma. To nemůže prostě, to ať mi nikdo neříká, že toto může fungovat. Já jsem si to začal uvědomovat až později, v jakým strašným tlaku psychickým on se musí nacházet, protože ať už to bylo v Hamburku, ve Vídni, v Curychu nebo v Praze, tam vyprodaných 15 000 lístků a teď je to celý postavený na něm prostě, že a jeho začne škrabat v tom krku a teď si uvědomí prostě, že jak snadno může poslat ty lidi ty stovky kilometrů domů zpátky, prostě naštvaný, otrávený. Z toho on určitě měl traumata a má traumata dodnes, který asi překonává obrovskou psychickou silou. Nedávno jsem s ním mluvil před koncertem tady v Praze a říkal prostě, jak vůbec nemůže mluvit a no klasika, to, co jsem všecko znal, že jo. Tak jsem mu zase říkal, no jasně, to musíš zrušit a jak mu tohle řekne, tak pak večer zpívá jak Caruso. S každým takovým dalším slavíkem u mě vzniká nový problém. Zůstat i nadále skromný. Jo, děkuju. Hej, ukažte. Máte dobrý podpis. Jak doktor. Ne, doktorský se nedá přečíst. Sudičky přáli nám dobrý. To sám ani ďábel sám nepoví, snad má to tak být. To je nádherná, prostě fandím, no. A ten jeho hlas, to je do mého mladí, no. A to víte, že ke každému z těchto krasavců dostanete notebook zdarma. Objevte sílu charakteru a požitek z jízdy s novou technologií Toyota Optima Drive. Pořiďte si nový Avensis již za 559 900 a nový RAV4 již za 620 900 s možností odpočtu DPH. Today, tomorrow, Toyota. Neodolatelná chuť lahodného smetanového krému, křupavé oplatky a jemné čokolády. Tak chutná jedině Mila. Váš ideální prostředek domičky by se měl snadno používat, dávkovat podle potřeby, úplně rozpustit. Je to vůbec možné? Nyní ano, nový Somat Perfect Gel, první a jediný gel vše v jednom. Snadno se otevírá, dávkuje se podle potřeby. A je zcela rozpustný a tak plně využije svoji sílu. Absolutně perfektní, bez zbytku. Revoluční novinka. Nový Somat Perfect Gel, nepřekonatelně perfektní. 60 let vyhledávání těch nejlepších kávových plantáží na světě. Šedesát let pražení a tvoření té nejlepší kávy. Jen pro mě.
vychutnávám si báječné chvíle s kávou Čibo. Čibo. 60 let dáváme to nejlepší. Získejte si přízeň nejlepšího řidiče ve své rodině. A můžete dostat stejně vysoký bonus, jako má on. Česká pojišťovna. Chráníme vaše sny. Tabulka hořké čokolády na nejjemnější máslové sušence. Magická spojení Beams. Beams. Choco Magic. Kouzlo z Mimozus. Vždycky něco barví. Nemůžu prát každou barvu zvlášť. S tím je teď konec. Objevte nový způsob praní s Woolitem Mix Color, který ochrání prádlo před obarvením a zároveň jej účinně vypere. Nový Woolit Mix Color. Neriskujte, spoléhejte na Woolit. Nedělní AHA má pro vás velký plakát zdarma. Podívejte se na nejkrásnější zadečky světa. Kdo je má? Jak se žije s nejhezčím pozadím? A jak to udělat, abyste také měli nejkrásnější zadeček? Kupte si již zítra nedělní AHA a získáte zdarma velký plakát nejkrásnější zadečky světa. U mě doma se stále něco děje, plno přátel a dětí, ale teď mám opravdu pohodu. S Freshmatic iMotion od Airwicku. Na rozdíl od ostatních strojků uvolňuje vůni automaticky a navíc má i jedinečný senzor pohybu, který vůni vypustí také vždy, když zaznamená pohyb. Voní pěkně, s Airwick iMotion už nemusím být pořád ve střehu. No, i když... Nový Airwick iMotion. Airwick je prima být doma. Pořiďte si balení Airwick iMotion, po kterém k náplni dostanete strojek navíc. Lehkost biškotu, lahodnost čokolády a opojnost Mali. Magická spojení Beams. Kouzlo z Mimozus. Mluví česky? Ani slovo. Mluvit nepotřebuješ. Teď to bylo ve zprávách, strhnul. Co, kdo, vor? Něco se mu muselo stát. Wolf je hodně nebezpečný. Opravdu? Ale útěk neplánoval se. Drsné vyřizování účtů. Kobra 11. V pondělí večer na Nově. Frank Sinatra žil dle hesla ženy, alkohol a swing. Ale jak to bylo s tou mafií, Franku? Poslední bednáři vlezeme do sudů, kam za námi přiteče pivo. Dvě hrdličky perou se, podvádějí a našinec nechápe, jak se staly symbolem lásky. Víkend nazvaný Lásky čas. V pondělí na Nově. A co to naše rande? Měli bychom do toho praštit. Praštit? Já mám z tebe udělat za den gentlemana. Teď se na sebe podívej. Dovolte, abych vás pozval na ples. Klobouk zatracený. Já nebudu tancovat, jak ty pískáš. Teda, mami. Řekl bych, že večer nabírá ty správný obrátky. Taky si myslím. Ordinace v Růžové zahradě 2 v úterý na Nově. Keby som bol vtáčkom, letel by som za les, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí, mamička. Ta autobuska z toho fotím ještě jednou. No to je. No nevidíš ho. No už jedna na mě. Vajíčka, tyhle vajíčka. No. Tak to zapneme. Ty budeme dělat. Ano. Vajíčka. Počkej.
Počkej chvilku, Šarlo. Teď? Mhm. Nad tím, ano, tak. A teďko trošku soli to bude chtít, Šarlo. Ano? Dobrý, dobrý, děkuju. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstím. Zabíjám mě, zabíjám mě. I kdybys měl s Bohem dát, málem všemu, co jsi měl dosud rád, přesto překroč vlastní stín a lásky plný klín, jdi za štěstím. To byla melodie Karla Svobody, se kterou jsem úspěšně soutěžil na Yamaha festivalu v Japonsku. Ještě dodnes si pamatuju, jak tehdy předseda poroty řekl Jušo Šaša, Bagotsan, tu Svoboda-san, Honda Honda. To Honda tam musím dostat. Honda Honda. To znamená japonsky, vítězi se stávají Goto-san a Svoboda-san. Tak. To bude mít to úspěch. To radši zkoušet. No. Radši necháme to do toho sboru. A ty no dobře, já to zkusím. No, nahlas jsem bych chtěl, no, tak ještě. To je typický rukopis Karla Svobody, jemuž nikdy nepřestanu být vděčný za opravdu nádherné písně, které si opravdu lidé přivlastnili a můžu říct, že to byl můj velký kamarád Karel Svoboda. A chybí nám. Teda tohle si pamatovat všecko. To je nemyslitelné vůbec. Kde je který těch změn, co jsme jenom teď udělali. Když si budu teď ve vlaku dělat nervy, co večer všechno se může stát, můžu zakopnout na jevišti, může mě selhat hlas, což už se také stalo. Kdybych na všechno myslel, co se může stát, tak si myslím, že bych už z toho, z těch obav, z toho strachu asi opravdu si přivolal něco. Ale já se do poslední chvíle spíš uvolňuji myšlenkově. Vidím, čtu jenom dobré zprávy, jako například, že Gott míří do Ostravy. To si s chutí přečtu. Ale už na druhé stránce vidíme, oheň zachvátil. Jo, to nečtu prostě. Každý máme nějaký vnitřní pocity, které neprozrazujeme. Jsou naše tajemství do konce života. Strach nikdy neodhalím. To, co je nejhorší, co se nám může stát, je skutečně pro nějakou nemoc nebo zranění přestat na nějakou delší dobu. To je problém. Naskočí ještě ten řemen, budu ještě dělat dál, nebude už pozdě, až se uzdravím. A toto všecko opravdu málo kdo vidí a uvědomuje si to, ani to nikoho nezajímá. Zpěvák musí pobavit a už jeho příchod musí být vítězný.
myslím si, že teď teprve nastal ten čas pro mě sem přijet. Nabral jsem mnoho zkušeností, mnoho jsem o tom slyšel, přečet a o to větší je fascinace, že až teď teprve jsem tady ve svatém městě Jeruzalémě. Ta svatá místa, svatý hrob, místo narození Ježíše, to všechno jsou místa, kde se vám to zdá, no tak je to tak, bylo to možná jinak, ale důležitý je, že se tam schází lidé z celého světa, ať už se různé víry přou o to, jak to bylo a komu co patří, tak stejně tam cítíte obrovskou energii. Jsme právě ve městě Betlémě, Betlechem, dům chleba, a jsme na arabském teritoriu a přicházíme teď tady tou kontrolou do Izraele, do Jeruzaléma. A tak trošku mě to připomíná berlínskou zeď, takže jsme zase na místě kontroly rozděleného světa lidí, kteří spolu předtím žili společně. Zdá se mě to velký na první pohled. Je to padesátka. Jo? Přesně na vás. No. Aha. Kubo. Vidíte to, jak jsem šikovná. Jo. Jak jsem vás odhadla. Ano. Už taky má ráda kameru. Aby nepozvracela, tak učení no, sako. Podívej. Já ti dám ještě krinku. Tak kdy pak už budeme běhat? Kdy pak už budeme běhat? Karel používal takový to klišé, že se nežení, aby nepřišel o ty faninky, ale to určitě nebyl ten pravý důvod. To byla jenom výmluva. Ten hlavní byl, že by musel mít nějaký detektor lži, aby opravdu poznal, že ta holka ho má ráda jako Karla Gotta, ne jako zpěváka. Takže asi až s tím věkem se našli s Ivanou a zaplať pán Bůh, že má teď ty holky malý, který ho určitě strašně naplňují a těší. Nana, já už tě nepustím nikam. Jinak byste tam skončil s těma 300 zlatýma diskama, 100 zlatýma slavíkama a 860 LPčkama, který natočila, to je všechno. Ale Nelinka nám usne, musíme rychle. Charlotte, pojď ke mně. Charlotte, ukážu ty zlatky. Ivanko, na mě. Karel, na mě, všichni. A je konec. To je konec. Teď bude možná zvracet, musíme... Já už neudržím ksi. Šárlovku, taky nech tam krásně, prostě se nachrání. Šárlovku, no teď jsem se zase nedíval já. Počkejte, nechte toho lidi, teď nebo nikdy. Na Lenku, teď se podíváme. Počkej, jde zvrací, rychle, podejte mi něco. Ježiš. Tak to už opravdu... Ale Lenko, mám to mít, ale tady ten dým mám mít uprostřed. Teď to máme trochu modré. Může někdo říct, že to je kýč. Ale kýč ukazuje obraz světa snesitelnější.
Čili je potřeba kýč někdy. Kýče jsou příběhy, film může být kýč, romantický příběh ve filmu. Idealizujeme si svět, tak jako se o Hollywoodu říkalo, že to je fabrika na sny, ale představte si, že by nebyly ty sny. Přeci tak neskutečný fenomen. Vemte si, když on přežil tu revoluci, kde samozřejmě ty vášně známe z francouzských a jiných revolucí, že kdokoliv byl v jakýmkoliv kontaktu s tím establishmentem, tak šel pod gilotínu. A ten Karel, ač se neangažoval, bych řekl, jako členstvím ve straně nebo udávání, ubližování, tak samozřejmě po něm šli a přežil to. A přežil to jenom proto, že ho nenechal padnout těch 10 milionů lidí. Tak to je náhle. Jen si taky napíš. Ten, že tam jsou od 6 let prostě do 90 let babičky. Má veškerý to spektrum, což se asi opravdu, bych řekl, mezinárodně, světově tak dlouho nepodařilo nikomu. Ani těm největším hvězdám jako Elvis. Lidi ho milují, nedá se nic dělat, protože je vynikající zpěváka, je silná osobnost a má svoje zásady a je to slušný chlap. Ano, tak teď už smíš. Časy se mění, člověk přichází na jiné hodnoty, které tenkrát si neuměl třeba představit a vidím, jak rostou, těším se na ně, až přijedu domů, možná, že budou vzhůru, možná, že je ráno probudí v 6:30, skočí na mě, zakřičí mě do ucha, vstávej, tati. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněly písně líp a sladší měli zvuk a hráli jsme je tak, co stačil dech a hlas. Já tehdy ještě žák v ten požehnaný čas. Do ryby brali víc, byl veselější smích a v létě větší víc a v zimě čistší sníh. I stromy rostly bejš v těm bílým karezím a v sen jsem věřil v nějž, když sotva uvěřím. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněli písně líp a sladší měli zvuk. I řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí, tráva a tak dál. A delší bejval den a závaznější slib a ruce krásných žen mě hladívaly líp.
A kde je dneska asfalt, tam byl tehdy jír. Škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl. Když jsem já byl tenkrát kluk, to sněli písně líp a sladší měli zvuk, i řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí, tráva a tak dál. A delší býval den a závaznější slib a ruce krásných žen mě hladívali líp. A kde je dneska asfalt, tam byl ten díl. Škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl.